Věřil jsem si na ten nájezd, už jsem chtěl dříve, ale dopadlo takhle a jsem rád, že jsem ho dal. No, měl jsem náznak nějaký, kluci jeli přede mnou, prostě jsem jel a vystřelil jsem. Švédi jsou našlapaní, že bustářky, prostě všechno a chtěli jsme prostě vyhrát. Vyhráli jsme. Tam jdeme za každého zápasu prostě naplno prostě a prostě musíme vyhrávat a chceme vyhrávat. A takže tam máme den volna, tak si odpočineme a vletíme do nich. Oni jsou určitě taky hodně dobří, že? Jak to známe a musíme vyhrát. Máme zbytečné fauly, no a musíme se tomu vyvarovat a když se vyvarujeme, tak je to lehčí, že? Tak Švédi jsou vždycky byli před náma, teďka se to vyrovnává. Máme silný ročník, chceme vyhrávat. Prostě si na ně věříme. Věří jsme určitě, prostě musíme si vždycky věřit. Prostě každé střídání, když jak jsme prohrávali, že 2-1, tak prostě jsme tam šli, zkusili jsme to bez brankáře a prostě nám to vyšlo super, ale všichni kluci jsou v pohodě, všichni prostě si pozbuzujeme všechno, prostě parada. On to vymyslel Kašou, no, prostě to vymyslel, no. Jo, tak je to určitě pozbuzující a je to super prostě.